To ti jdu takhle k autu a říkám si, ty vole, ty dveře jsou nějaký vojebaný. Nastartuju a kravál. Lehnu pod auto, ty vole, a překvapení, vole. Šum na to. To má auto bez kapu. Tak se na to podívat. We'll be right back.
pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.